Divadlo. Divadlo vychází ze života a do života se vrací. Dovidě, ty jsi poeta. Ale tohle už před tebou někdo řekl, ne? Nějaký král nebo králík? Nebo Káťa? Máš pravdu, Káťa a králík. Milan Perger, Evža Červenková a Jindra Kalivoda nastudovali se žáky úsměvnou konverzačku Maurice Breringa o vejcích na měko, barvách koní a rodokmenech, a ne věční svár mezi tvrdohlavě protichůdnými světy muže a ženy, a možná také vlídná oslava hašteření. V hlavních rolích Káťa Pleskačová jako Káťa a Ondra Vlasák jako králík. A i jinak s ním měla málo společné. Není divu, že se ti dva neustále přeli a o co si se dohadovali. V poklidu se ulepte v křesle a přesuneme se do 16. století, do Anglie, do jedné královské ložnice, kde král Jindřich VIII. Tudor a jeho šestá a poslední právoplatná manželka a královna Kateřina Parová mají veliký spor. Střetnutí dvou tvrdohlavých povah, které spolu vedou hádky o malicherných věcech, jejich hašteření a následné usmíření je velice krásnou a milou záležitostí, kterou by si neměl nikdo nechat ujít. A teď už se, milé děti, stište. Představení začíná. Na tvrdo, já nemám rád syrová vajíčka, já mám rád vajíčka na přes. To vajíčko bylo přesně 3,5 minuty ve vroucí vodě. Já sama jsem je vařila. Dejte mi, uvařím vám. Ne, už není zapotřebí, už je stejně pozdě. Ale fakt je, že nemáte ani pojetí, jak má vypadat vajíčko na mě. A když to nevíte,
tak si máte zajít dolů do kuchyně, tam vám to ukážou, nebo pro vás uvaře. Vám se vaše veličenstvo člověk těžko zavděčí. Vám se člověk těžko zavděčí. Když je dělají v kuchyni, tak se zlobíte. Když je dělám já, tak se taky zlobíte. Já se nikdy nezlobím. Náhodou kuchařka z kuchyně ji dělá docela obstojně. A někdy i docela známý. Ovšem... Zítra je bude dělat kuchařka. Tedy je s podivem, že ženská s vašimi zkušenostmi neví, jak má vypadat vajíčko na měko. Tohle je, tohle, že je snídaně, tahle slická, slická, syrová, vaská věc. Dejte to pryč, se z toho udělám dlo, z těch, no, O, Katuška, ta uměla dělat vajíčka na měko. Katuška ta uměla vůbec. Katuška. Kterou myslíte? Kateřinu Aragonskou nebo Kateřinu Howardovou? Kateřina Aragonská nikdy nebyla mou ženou. To manželství nikdy nevyšlo v platnost. Ovšem vydržel jste to s ní 24 let. Jo, vydržel. Nemohl jsem se jí zbavit. Ovšem k tomu byly pádné důvody, které vy patrně nepochopíte. Ne, to tedy určitě ne. Hlavně těch 24 let nemohu pochopit. A proč jste si ji teda bral? Neměl jsem prsten? Na noze, ne. Proč jste si ji teda bral? Já jsem si ji nebral. Oni mi ji hodili na krk. Protože ona to byla... ona to byla vdova po mém bratrovi Arturovi. Takže když jste chtěl pít, jste si k tomu musel vzít ji jako přívažek? No, kdyby někdo použil... No, kdyby někdo použil tak vulgárního slova o členové královské rodiny, tak by to s ním nedopadlo dobře. Ale vy můžete. Vy také můžete vědět, respektive můžete nevědět, že ve Španělsku tenkrát vládl král Ferdinand I. A to byl otec Kateřiny. A že mezi Francií a Španělskem byla tehdy politická situace takového druhu, že mi to bránilo, abych vymohl na papeži rozvod s tím. Mně byly 2 roky, politika mě nezajímala. Politika je vůbec pro lidi se sklonem ke lži, násilí, vraždění a nelidskosti. Víte, co mě zajímá? No? Jak vám Kateřina Aragonská dělala vajíčka na mě? Od Kateřiny Aragonské bych nevzal ani špetku soli. To mi se vytahejte. Vy sám jste o ní začal mluvit. Ne. Ano, začal jste o Kateřině vy sám. Já jsem měl na mysli Kateřinu Havardovu, smyslnou, roztomilou, roztomilou být těžce se provinivší, Katušku Havardovu. Já ji tady někde mám. Kateřina Havardová ovšem mohla umět vařit paníčka, když její matka byla ficka. Byla co? Byla ficka. To je latinsky? Ne, to je pomocnice v kuchyni, kuchařce k ruce. A to byla matka Kateřiny Havardové. Pomocnice v kuchyni. Matka Kateřiny Havardové byla ze vznešeného rodu Ročpor. To si pletete s jinou svou manželkou, s Anou Bolenou. Ne, to bylo z ledu Somerce. Zase se pletete. To byla opět jiná z vašiče, Jana Simurova. Ne, to byla z přízně, Somerce. To ovšem nemění nic na tom, že matka Kateřiny Howardové byla ficka.
A není od vás vůbec hezké, že o ní mluvíte přede mnou. Možná, že je vám teď líto, že jste jí dal stít? Nebo stát? Setnou! A netahejte to sem. Já jsem si jen dovolil poznamenat, že uměla vařit vajíčka na měko. To je vše. Dáváte mi jasně najevo, že já nemám žádnou z jejich předností. Vy ale umíte kroutit věci. Nic takového jsem vůbec neměl na mysli. Jenom říkám, že nemám rád sliskou snídaní. Když se mě zbavíte a oženíte se s nějakou, která bude umět vařit vajíčka na měko. Ne, počkejte tady. Já jsem vás nechtěl urazit. Vždyť já přeci vím, že vy to umíte. Vy umíte všecko. I vajíčka na mě. To má člověk za to, že se stará. Nemyslete si, že vám ještě někdy budu něco vařit. Protože já už nikdy nebudu. No a můžeme si vyzkoušet tu baladu, kterou jsem napsal. Je to... Sedněte se. Sedněte se. Je to balada pro zpěv, pro harfu a pro lout. Jestli budu mít čas, jak se jmenuje ta balada? Triumf lásky. O Alexandru vám dnes zpívat chci. Bakbujova syn byl on, jak na svém sněhobílém řepci, on v čele řeků vtrhl v Babylon, ha, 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 a dál to nemá. Dnes chci, není-lím k řepci. Cože? Dnes chci, není-lím k řepci. A není, protože je to asonánc. A to je o Alexandru Veliké. O Alexandru Velikém. Už se někdy viděla nějakého Alexandra, který by byl syn Jovišův a nebyl veliký? Ne, dovolíte? Jenomže měl černého koně. Ne, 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 jste na omylu, drahoušku. Měl bílého koně. Černého jako saze. Já mám zjištěno, že měl bílé. Kůň Alexandra Velikého byl černý. To je všeobecně známo, že byl černý. Ne, byl bílý. To se můžete kdekoliv zeptat. Černý byl. Existují stovky obrazů a na všech sedí Alexandr na černém koni. Můj otec má takový obraz. Pak se malíř dopustil hrubého omylu, protože Aristoteles, Xenofon, Plutarch, ti všichni hovoří o černém, o bílém řepci. O černém řepci. Jak můžete být takhle tvrdohlava? Já to vím, že byl bílý. Černý, černý jako uhel. Četla jste Xenofonta? To si pletete s někým jiným. To jsem byla ještě moc malá. Vy vždycky, když nevíte jak dál, tak se vymluvíte na to, že jste byla ještě moc malá. To jsme všichni byli kdysi jednou moc malí. To je asi proto, že když já jsem byla moc malá, tak vy už jste byl moc velký. Děkuji vám, že jste neřekla nic starý. Vy umíte kroutit věci, ne já. To jsem byla opravdu ještě malá, když nám tatínek ukazoval Alexandrova černého koně. Ovšem, chcete-li tvrdit, že já lžu? Já vám to můžu dokázat. Já mám tady někde Plutarcha. A já
Ostatně... Tak dobře. Ale já si to pamatuju proto tak dobře, že můj bratr měl černého koně. A tomu jsme říkali Bucefalus, právě podle Alexandrova černého koně. Ha, ale to by bylo absurdní, nazývat černého koně Bucefalem. Ale ne, tak absurdní jako volat Bucefale na koně bílého. Kde máte tu knihu? Tam ne, to je Xenofon. Toho jsem si tam dal, protože k smrti nenávidím, když se mi kymácí nábytek. Ale já tady někde Plutarcha. Ježiš, to je těžký, já tady mám Plutarcha. Ostatně Alexandr Veliký by byl nikdy nejezdil na černém koni, protože byl pověrčivý. Vy jste pověrčivý. Věříte po katolicku na svaté a uctíváte obrazy. A tak si myslíte, že každý druhý je pověrčivý také. Abyste věděl, Alexandr Veliký jezdil na černém koni právě proto, aby dokázal, jak ani zamák nedá na pověry. 135. Tady to máme. Byl to divoký kůň, těžko skrotitelný. Divoký kůň, těžko skrotitelný. Bílý divoký kůň, nebo černý divoký kůň? No přeci, nemusíme zacházet do takových detailů. To jsou tehdejší vlastnosti, typické vlastnosti tehdejších bílých tesalských hřebců. Ale není tam napsáno, že byl bílý. Tesalští hřebci byli proslavení černou barvou. Ovšem, chcete-li tvrdit, že já lžu? Slovíčka. Ale vy se chcete hádat o slovíčka. No prosím, já vám to mohu dokázat. No prosím, já vám to mohu dokázat k Xenofontovi. Tam je to jasně napsáno, že byl bílý. Ale Plutarch, když se to tak vezme, vlastně skoro tvrdí, že byl černý. Tím, že netvrdí, že byl bílý. Plutarch by nikdy nic takového. Ostatně, teď si právě vzpomínám, že jsem jednou mluvil s kardinálem Vuzelem. A prý to byl velmi vzdělaný pán. A jen tak mezi řečí prohodil, Bílý jako Bucefalus, to je mezi jedátory docela běžné řečení. To asi řekl černý jako Bucefalus. Ovšem, chcete-li tvrdit, že já lžu? Netvrdím, že lžete. Mýlíte se a to je lidské. Jakýkoliv omyl je vyloučen, já si to pamatuju tak dobře a tak dávno, jako že si pamatují, jak se vlastně jmenují. Trochu vám selhává paměť. Před chvílí jste si nemohli vzpomenout, jak se jmenovala matka Kateřiny Lombardové. To sem nepatří. To jsem si ostatně vzpomněl velice, velice brzo. A to jsem se než přeřekl. Ale to je historická skutečnost. To vím tak dobře a tak dávno, že už jsem zapomněl, od kdy to vlastně vím. A povytáhněte. Vidíte, sám říkáte, že jste zapomněl. Ovšem... Vy to kroutíte. Ale ne, já se opravdu nedivím, že vám paměť neslouží. Takhle hlavinku, tak, to je nějaký jmen, která si musíte pamatovat. Teda ženský jmen. Vždyť vy si pletete vlastní manželky. Vy jste si spletl Bucefala s Pegasem. Pegas byl bílý. Ježiši Kriste, kdyby vy jste měla aspoň drtek, mě
pustit z úst, ale to je z toho, že vy nepřijímáte vůbec žádné náboženství. To je z toho, že vy nemáte vůbec žádné vzdělání. To je z toho, že neumíte latinsky. To je Anna Klevská mluvila latinsky. Díky bohu, že neznám latinsky. Hloupou řečkonou pověr, která je dobrá jen pro bigotní blázny a mníchy. Tím chcete říct, že já jsem bigotní... Vy ani nevíte, co říkáte. Vy ani nevíte, co říkáte. Prosím vás, dneska mluví latinsky jen bigotní blázny. Tím chcete říct, že já jsem bigotní blázen? Cokoliv řeknu, můžete překroutit, cokoliv chcete a vy to děláte. Tím chcete říct, že byste teď neřekla, že já jsem bigotní blázen? Ne. Tvrdím, že Alexandr měl černého koně. To jsem tedy radši bigotní blázen, nežli černý, nežli luteránský bludař, jako jste vy a celá vaše rodina. Jsem šťastná, že nejsem z vašeho rodu, abyste věděli. Proč jste šťastná, že nejste z mého rodu? Protože všichni z rodu Tudorovců si zacpávají uši, aby neslyšeli rozumnou pravdu, abyste věděl. Já si vyprošuji, abyste mi urážila moji rodinu. Jste urazil mou rodinu. Ale to se nedá srovnávat. Ed mého rodu není pod šízně krví. Páže! Páže! Veličenstvo? Vyřiď lordu kancléři, ať učiní nezbytná opatření převezení bývalé královny do londýnské pevnosti. Má vaše veličenstvo na mysli ostatky nebožky královny? Říkám jasně královny Kateřiny, rozené parové. Ano, vaše veličenstvo. A mou pečetí, ať opatří rozkaz guvernérovi věže, aby okamžitě zahájil přípravy k popravě bývalé královny. A má být ti zachován stejný ceremoniál, jako v případě bývalé královny Kateřiny Havardové? Ano, ne. Stačí jen jedno vířejní bubnu na závěr. A vyhledej doktora Vace a zeptej se ho, jestli kůň Alexandra Velkého byl bílý nebo černý. Černý byl. Dovolí vaše vnoučení, abych směla odejít do svého pokoje. Včera večer si u mě vaše veličenstvo zapomnělo loupku. Mění snést domů? Smír. To nespěchá. My máme dost času. Můj čas se naplnil. Jsem dlužná svým přátelům před svojí smrtí několik dopisů na rozloučenou. Ale nikomu nejste nic dlužná. My, celý vesmír, jsme vám dlužní za vaši krásu, za váš úvah. Co říkáte? Že bychom si zkusili tu baladu. Vy umíte tak pěkně doprovázet. Snad, dokud jsem byla živá, mrtvá neumím tak potěšit jako dvou mladý, živý, pro které to bude ctí být vám potěšení. Ale vy přece rozumíte žertu, zlatko. Vy jste to přece nebrala vážně. Jak máme brát vaše veličenstvo? Vážně, ale musíme vědět, kdy. No vždycky, ale dneska ráno, vaše veličenstvo, dneska to bylo zbytečné. A mně nebylo dobře. Vy jste měla pravdu, to skopové včera večer nebylo na výši a dusno a před bouřkou a mě to budilo. Já jsem v noci dostal... Já jsem se tak těšil na vajíčka a na vás samozřejmě. A k ránu Lia, nebudilo vás to?
Tak jsem věděl, že oni nebudou. Co říkáte? Kdybychom se zkusili tu baladu poté. Lord kancléř trvá v poradě, vaše veličenstvo. Lordu kancléři už nic neříkej. Já jsem jenom zkoušel, jestli je někdo v dosledu. Vaše veličenstvo, s Lordem kancléřem jsem vyslal rychlého posla. Tak pošli rychlejšího posla, zatím rychlým. Doktor vám říká, že co doba vykoní. Vaše veličenstvo mělo pravdu. Dej si bacha na to, co říkáš, když si dám se to místo Kateřiny. Veličenstvo, jo, pravdu, já se omlouvám. To je drzost. Tak jste to slyšela. Co do barvy koně mělo veličenstvo pravdu. Které veličenstvo? Vaše nebo moje? No jistě, že vaše veličenstvo. Ne, vaše veličenstvo mělo pravdu. Ne, kudel čer. Vaše veličenstvo mělo pravdu. Kudel bílý. Ne, kudel černý. Mně byl. Černý. Jako saze. Jako saze. Ne, vy jste měla pravdu. Ne, vy jste měl pravdu. A co kdyby to byla kobyla? Agrošák. Ano, ano. Černobílá kobyla. Agrošák. To by bylo vůbec nejlepší. Veličenstvo. Ano. Nemám vám udělat vajíčka na měko? Já vlastně vejce nerad. Pani, mohla byste mi opět zapět tu baladu po zelených rukávech? Vám, vaše veličenstvo, mohu opět zapět. Kdykoliv, cokoliv si jen budete přát. Veličenstvo,